como de auto. Takže zdravím, no, dnes tady další video. Zvenku, máme tady další speciální video, které budeme zrušit 500 000 lajky, protože je to zvenku. Vidíte, že jsem na také videa lubia, takže tady máme další Caprison challenge, ne jako další challenge s Caprisonem, ale prostě celkovo další challenge. Takže asi nějak tak. No a tady tento Caprison, rychle si vysvětlím, o co tady půjde. Tady tento Caprison, to mi taky můj moderátor na Twitchi. Můj moderátor na Twitchi mi toto poradil, že ty vole mám do 30 sekund vypít tuto sračku, co? Vypít nejlepší džus na světě. Ideme to hned, jak já volím, že bude content, že to ideme zkusit, ty vole. A čistou nahoru jsem se vybral ven s Edgamem a v té případě to natočíme tady toto celé venku, takže jdíme na to. Má tady kvít, na který se položí tu kameru a umí to jisté. Wow, máme to hotové. A tady na hodinkách, počkáte, jsem se takto položil krásně, úžasně, profícky. Tak, a tady na hodinkách, dobré, ne? Dobré, prosím tě, a já potřebuji větší. Tak, tady dáme stopky, takže takto. Nevím, mám to dalšího videa, dneska si dáme chalengě, vypít to. Počkej, urob ten začátek až tady, keď budeme držet hubu a bude to pít. Tak, stopky. Aha, já se tady natáčím. Tady máme stopky. A včil. Dáme si stopky. Včil. Zdravím vás z nového... Ne, videa. Tak si robíme challenge. Vypijte to Caprisone. A zase tady bude ještě s Gobstixem, tady, jdeš do tuto challenge a jdeš vyzkoušet. Tady je hotel, tady mám hodinky, na které si dám stopky a potom vám ukáže, že jsi nepodváděl a fakt je to prostě. Je to tam! Já jsem se dopobloval. Dobre, ja si nejak otevrem, ale neviem. Nic tam není, nic už tam není. Počkaj. A fakt teda, musel naprv, že by si urobili... Ani hove, už tam není. Tady vidíte krásny výsledek. Ja vám to VBK si... Ja vám to VBK si obrátim. Vidíte, ja to fakt nevím. A tady vidíte krásný výsledek, 31 sekund. Tady? Dáme si rezervu, že se za sekundu smíl. Já to všel ve střihu, pokud se mi bude chcet. Se mám přičo, co mi chcelo. Nebude se nebude. Ale vám odpočítám, kolko trvalo to zasmíjí, když na ten hajzor rozesmíl. To lidi, ale... Hotovo, challenge úspěšná. To si jsme dali teda na první krát, co je teda super, jako. Bylo to jednoduché. Čekal jsem, že dobré, jednoduché a je to easy pilo, lebo to je úplně primitivné, vypít prostě jedno z prosté pití, které je totálně primitivné, je tam toho málo, lebo jsou sračky a žebrajů a navíc prostě milou Caprisony. Takže to bylo úplně primitivné. A tady tento týbek. Tady tento debilko, který točí, takže asi tak, no. Já vám tady ukážu tady tuto hlavičku. Úplně suché. Úplně to je suché a je to přesný 26. Tady to ještě ukážem. Vidíš to tam? 26 sekund, je to tam! Takže asi tak. Bylo to za primitivné. Můžeme jít. Já jsem ho tam nechal, ten Caprison. Nebojte se, to pozbírá všechno, nebojte se. On to zabere. Thank you. Tady potok. Musel jsem to prostě ukázat, vole, protože jsem už tady a točím se ovíra auto. Auto, vole. Krásná príroda, ne, vole. Tu máš polo. Toto pole je Janové traktoristové pole, ano, hele, týpe, počúvaj. Janové traktoristové pole, tu je. A čelik úspěšná. A my sa ešte môžeme vlastne vidieť u horálky, protože tú horánku budu točiť asi, ty vole, na dovolenke, keď to ešte budem točiť. Takže... ináč, toto bude taký zároveň letný vstup, lebo už je tady 1. júna. Jo, je tu leto. 1. júna a začalo nám letné obdobie nám začalo. Hučím tady jak idiot, pretože je to na hovno. Zvuk. Takže, zase tak. Dobre.
Myslíš, že se tady s váma přesně s tady tímto potůčkem? Přesně myslíš, že se vám tady s tady tímto potůčkem tady s tady tímto potůčkem se tady vás s váma můžem rozlučit? Ano, s tady tímto potůčkem se s váma můžem s tímto potůčkem se s váma můžem rozlučit a uvidíme se u dalšího videa, takže zhrčím k šupku, tam je k šupku. Thank you. Alkohol. Chupka. Já ten úvod v životě nenatočím. Co je to potučky se zvládnou, chci zatím čus!